Studijní a vědecká knihovna v Hradci Králové slaví na podzim roku 2024 významné jubileum, avšak její prvopočátky jsou ještě mnohem hlubší. V našem dnešním pořadu si budeme povídat s ředitelkou knihovny Danielou Rydlovou a vedoucí odboru služeb Michaelou Haškovou. Nebudeme však mluvit jen o historii, přestože je také zajímavá, ale především o všem, co dnes tato moderní knihovna, která patří v některých ohledech k největším v republice, nabízí. Pořadem vás bude provázet Martin Weisbauer. Jak zde již padlo, náš pořad věnujeme výročí studijní a vědecké knihovny v Hradci Králové. Paní ředitelko, moje první otázka bude, prozraďte nám, kolikáté výročí to je a jak hluboké kořeny v historii má tato knihovna? Tak slavíme 75. výročí založení knihovny. Ten datum spojujeme se 4. listopadem 1949, kdy vznikla tehdejší státní studijní knihovna. Ale jak jste zmínil, tak ty prvopočátky jsou hlubší a spojujeme je se vznikem Městského průmyslového muzea zde v Hradci Králové a spadají až do roku 1896, protože součástí toho muzea byla v té době i knihovna s čítárnou. V roce 1949 knihovna zcela jistě nesídila v této moderní budově, ve které sedíme teď. Jak to tedy bylo? Během let knihovna sídlila na nejrůznějších místech. Za takový základní první milník by asi bylo třeba jmenovat prostory na Eliščině nábřeží, kam se knihovna přestěhovala roku 1953. Nicméně za nejvýznamnější asi počin v tom vývoji můžeme považovat odkoupení tehdejší židovské synagogy na konci 60. let. Synagoga ale musela projít obsáhlou rekonstrukcí. Ten prostor byl krásný, prostorný, ale nebyl vhodný pro knihovnu a proto došlo k otevření knihovny pro veřejnost až v roce 1971. V těch prostorech sídlila ale půjčovna, zároveň tam byly naše kancelářské prostory a služby jsme poskytovali ještě právě i v té budově na Eliště nábřeží, ale v té době už tam pak byla studovna a speciální služby. Takže jste byli tehdy na dvou místech? Služby jsme poskytovali na dvou místech, to bylo ještě až v podstatě do roku 2008, než jsme se přestěhovali do nové budovy. Nicméně to jsou služby, my jsme v té době měli i spoustu dalších budov v podobě depozitářů, kde jsme měli uložený fond. A to nejen, když jsme v 80. letech se začal budovat Pouchov, depozitáře na Pouchově, ale ještě předtím jsme měli sklady v Sendražicích, v Hrádku u Nechanic, prostě na nejrůznějších místech a bylo to velmi složité jak pro nás, tak pro čtenáře, protože ty knihy nebyly k dispozici i hned, protože se pro ně muselo dojíždět, někam se jezdilo jednou týdně, někde dvakrát týdně, takže nová budova je pro nás opravdu jako a pro naše návštěvníky, myslím, něco, na co jsme čekali desítky let. To byl právě ten obrovský zlom. Vím, že tady v Hradci Králové byly ohledně nové budovy i velké kontroverze, těžko se to rodilo, názory na to byly všelijaké. Popište, jak to probíhalo. V podstatě nová budova se chystala a mluvilo se o ní od 60. let, takže jako pro nás jako to byl opravdu velký milník, že se to podařilo. Tak ty přípravy byly opravdu dlouhé. V roce 2004 byl položen základní kámen a v roce 2008 jsme otevřeli. Jestli myslíte ty kontroverze, které se týkaly spíš barvy budovy, tak o těch jsme už mluvili mnohokrát a myslím si, že jsme je dokázali, doufám, rozptýlit. Původně budova měla být oranžová, měla mít oranžovou fasádu nebo veřejnost si myslí, že to měla být fasáda, no to nebyla fasáda, ta budova měla být postavena z probarveného betonu. Ta budova je železobetonová konstrukce a měl to být probarvený beton, železobetonová konstrukce ve tvaru X. Nicméně se ukázalo, že ta možnost jako udělat tu budovu tímto způsobem z toho probarveného betonu není v té době, kdy budova vznikala úplně možná, protože nebyla, aspoň se to tak říkalo, nebyla betonárka v republice, která by zajistila jednolitost té barvy. Jo, takže tu dobu si už pamatuju a dokonce v době, kdy tady byla stavba, tak jsme tady měli jednu stěnu, na které se vlastně zkoušelo i nějakým způsobem i natřít, že by to opravdu byla fasáda, ale vypadalo to velmi špatně, bylo to flekaté, nebylo to vhodné, takže nakonec architekti, zřizovatel, my všichni se dohodli na tom, že bude nejjednodušší nechat ten pohledový beton tak, jak je. Povrch vypadá dobře, když je z broušeného přírodního betonu a musím ještě doplnit, že budova ve tvaru X je osazena spoustou kulatých oken, což je také neobvyklé. Ano, těch oken je 402
a myslím si, že dodávají té budově právě ten punc té zajímavosti a myslím si, že jsme opravdu za ty roky, už je to 16 let, co v nové budově jsme, že se osvědčilo to, že ta budova je pro Hradec významná a dokonce nedávno ji zmínila nová hlavní architektka města Hradce Králové jako budovu současnosti, kterou považuje za významnou. Budova je postavena, jak jsme už říkali, ve tvaru písmene X, má 4 podlaží plus ještě jedno podzemní. Zajímavé je třeba ústřední schodiště, protože to propojuje vlastně celou tu budovu a co je asi na té budově i zvláštní je to, že ona je opravdu jako velmi otevřená, téměř z každého místa můžete vidět po celé knihovně. Zajímavé jsou i ty výhledy z těch oken, to si naši návštěvníci pochvalují, že to zase má takovou zvláštní atmosféru, když vidíte ten Hradec, my máme výhled i na Staré město, takže z těch kulatých oken to má také svoji atmosféru. Paní Hašková ještě možná doplní? Ještě zajímavostí v tom interiéru je obrovský prostor, je pomalovaný freskou. Sami architekti přizvali akademickou malířku Martinou Novotnou a ona pomalovala vybrané prostory, jmenuje se to Evoluce forem od buňky k myšlence, že dole vlastně začíná nerostný svět, potom přichází ten rostlinný a nakonec to končí v tom 5. nadzemní podlaží světem jako těch myšlenek, knih a tak dále. Jsou pomalované i některé prostory třeba kanceláří vybraných, paní ředitelka má třeba v kanceláři nebo kolegyně v prvním nadzemním podlaží. V budově nejsou jen kanceláře a regály knih, že? Ta budova, vůbec ten veřejný prostor je velice otevřený a určitě významnou změnou oproti minulým letům je, že máme obrovský počet studijních míst, přes 300 studijních míst po celém otevřeném veřejném prostoru, kde samozřejmě najdete nejen regály s knihami, ale najdete tam i různé, třeba máme studijní boxy v 5. nadzemní podlaží, kdy si mohou studenti tam nerušeně přinést třeba svoje knížky nebo z našeho fondu, mohou tam používat naše počítače, většinou dneska už si nosí svá zařízení, notebooky. Určitě máme i prostory, které jsou uzavřenější, můžou si pronajmout k tomu klidnému studiu nebo k hovoru. Připomenu, že je zde i možnost drobného občerstvení, sociální zařízení. Tak to je samozřejmostí. My jsme měli takový dotazník spokojenosti uživatelů, dopad velice dobře pro nás a někteří si dokonce divili, že máme sociální zařízení, že máme třeba šatnu, takže taky musíme odbourávat takovéhle mylné představy. Samozřejmě v takové velké budově najdete ve všech podlažích sociální zařízení, máme na hodně místech odkládací skříňky, kde si mohou návštěvníci nechat svoje kabáty, bundy, tašky. Některé skřínky máme vyhrazené, protože by si tam studenti mohli dát třeba knížky, které si půjčili a nechtějí si ji nosit domů. Takže si zase potom vyzvednou a jdou do toho studijního boxu si studovat. Samozřejmostí je přístup do několika multioborových databází. Není to tak, že naši uživatelé sem chodí jenom tedy proto, aby si půjčili knížku, ale využívají multioborové databáze, kde může vyhledávat buď u nás nebo z pohodlí domova. Samozřejmostí je také internet na většině počítačů, ne na všech, protože některé musí být zabezpečené kvůli licencím k různým databázím, třeba databáze NOREM, ale jinak internet je zdarma volně k dispozici po celé budově. To je také velká změna, protože když jsme otevřeli tuto budovu, tak jsme měli třeba internet klub, takže by placená služba, levnější pro registrované, neregistrované čtenáře, takže to se všechno takhle proměňuje. Budova je stará 16 let, myslím, že to říkám správně, ale prostě ty potřeby uživatelů se mění. Ještě teda, co se týče občerstvení, tak ve druhém nadzemním podlaží, tam máme, jmenuje se to galerie Automat, kde probíhají různé výstavy, kromě toho právě automat, je tam teda automat na občerstvení, takže chceme, aby návštěvníci nám nenosili ty občerstvení po celé budově, chráníme samozřejmě to nejcennější, ty knihy a techniku. No ale součástí budovy je i kavárna, nyní velice oblíbená kavárna, teda Cross Café, kde studenti tráví hodně času.
Já bych jenom to zkusila lehce shrnout. Jako já si myslím, že ten velký rozdíl oproti těm bývalým budovám a těm letům předtím je v tom, že ta knihovna je opravdu není jen ta půjčovna knih, ale je to ten otevřený prostor. A to nám umožnila ta budova, že ten prostor máme. Takže do knihovny, a to si myslím, že se taky úplně neví, nechodí jenom ti, co si potřebují něco půjčit, ale je to místo, kde se dá trávit čas, je to místo setkávání. Vy se můžete přijít, pokud si chcete jenom sami číst nebo jenom si sami odpočinout, ať využít naše dokumenty, jak říkala kolegyně, nebo si přinést svoje, nebo tady trávit čas přáteli, nebo jít na nějakou přednášku. Je to prostě místo, kde můžete běžně relaxovat. A to je ten rozdíl, jo? Pozor na to, ty služby my poskytujeme stále a to, co říkala kolegyně o tom, že se snažíme to zútulňovat, takže ano, je tady ta možnost i toho občerstvení. Dneska už to není o tom, že v knihovně musí být absolutní ticho, což někteří návštěvníci ještě i teď jako nekvitují úplně s nadšením, ale ostatní zase ano, je to o té vzájemné ohleduplnosti a toleranci, ale v knihovně občas probíhají i nějaká hudební představení. Je to o tom, aby jsme tu knihovnu více otevřeli a ozvláštnili. Takže jenom otevřený prostor pro všechny. Byl vždycky hlídač ovcí, života půl, svěřil horským pastvinám. A čas zval jako hosta na chleba a sůl ke slunečním hodinám. Pak stavěl pevný srub a dřevěný kříž místo ptačích sedánků. Když ho pohladil stín, natrhal rozmarín, nalil do čbánku. Byl přáním dívčích srdcí a síly měl víc než dva muži dvojnásob. Pro něj každý den byl svátek, tak holil si líc s vůní whisky ze zásad. Plášť z kožešiny vlka, co život mu vzal jen, aby stádo uhlídal. Když už jsme u toho prostoru pro všechny, několikrát zde padlo to, že sem chodí především vysokoškolští studenti z hradeckých univerzit a fakult, ale ta knihovna není zdaleka jen pro ně, že? Ta knihovna je otevřená všem, jak jsem říkala. Kolegyně zmínila, jsme teď zrovna vyhodnocovali dotazník spokojenosti, takže máme aktuální čísla. Opravdu téměř polovina registrovaných čtenářů, my máme kolem 11,5 tisíce registrovaných čtenářů, jsou studenti vysokých a středních škol. Ale druhá nejvyšší skupina jsou běžní aktivní pracující. To, co se vlastně říkalo, že lidé v tom produktivním věku kolem 40-50 let moc knihovnu nevyužívají, tak v našem případě to pravda není. U nás tyto návštěvníky máme. Takže se snažíme ten program přizpůsobit všem. Další významnou skupinou pro nás jsou samozřejmě seniori. Tady jsme se jim hodně snažili vyjít vstříc, kdy už rok nebo dva máme registraci pro seniory starší 65 let zdarma a máme pro ně i speciální program na Mátkově univerzitu volného času nebo dopolední setkávání, které právě máme ve spolupráci s Muzeem východních Čech. Teď úplná aktuální novinka je, že jsme se zapojili do projektu Digitální Odysea. To je projekt takových buď individuálních nebo skupinových konzultací pro seniory a týká se chytrých zařízení, že si se mohou přinést své tablety, mobily a kolegyně, která má toto na starosti, jim pomůže se s tím zorientovat a pracovat s nimi. My jsme zde už trošičku zmínili, že služby vaší knihovny nekončí tím, že pouze půjčujete knihy, ale děláte zde i spousty dalších služeb pro klienty, třeba rešerše nebo meziknihovní výpůjčky. O co se jedná a co všechno dalšího nabízíte? Tak my bychom rádi, aby nás veřejnost vnímala i jako tu vzdělávací instituci. My jsme taková ta instituce, která se věnuje tomu neformálnímu vzdělávání, takže tu probíhá spoustu vzdělávacích akcí. Možná by se daly rozdělit, jsou to akce pro veřejnost, jako obecně akce pro školy, to právě kolegyně je koordinátorka těchto akcí, takže určitě k tomu pak řekne víc. A akce i pro studenty jako jednotlivce, jo? Takže tomuhle se hodně věnujeme a můžeme se tomu věnovat i díky tomu, že máme ty zdroje. My nejen, že jsme největší knihovna v Královéhradeckém kraji a máme 1,5 milionu dokumentů, ale máme i nejvíce elektronických zdrojů, jo? Což jsou v podstatě, když jsou takové fráze, to někdy vypadá, ale máme miliony elektronických článků zahraničních, recenzovaných, jsou to zdroje, které jsou spolehlivé. Ale máme nejen to, máme i lidi, knihovníky, odborné pracovníky, kteří s nimi umí pracovat.
Jo, takže ona jedna věc je mít přístup k informacím, což u nás je, ale dneska je informací všude hodně a myslím si, že zásadní a základní problém je, že s nimi neumíme pracovat a neumíme si vybírat ty relevantní a adekvátní. Takže to knihovna s tímhle může určitě pomoci. A právě to je to, že buď kolegové pomáhají běžně během své služby někomu najít konkrétní dokumenty na dané téma, anebo teda přímo vypracováváme rešerše, to znamená soupis literatury na dané téma. Jo, těch děláme ročně kolem 150, to už jsou ale takové sofistikovanější seznamy literatury, kdy ty dokumenty, ty zdroje se nehledají jenom v našem katalogu, ale celkově v nejrůznějších právě databázích, a to včetně těch zahraničních. Pokud jsme mluvili o těch informačních zdrojích, tak máme samozřejmě ty, co nakupujeme, to jsou ty licencované zdroje, kdy pro registrované čtenáře už i velká část je přístupná vzdáleně z domova, ale co se můžeme pochlubit, co děláme vlastně sami, je digitální knihovna, s kterou jsme začali někdy v roce 2014. V současné době máme zdigitalizováno přes 2 miliony stran. Týká se to digitální knihovny samozřejmě regionální, my jsme krajská knihovna, takže digitalizujeme zdroje, které se týkají Královéhradeckého regionu. Jsme v podstatě v dnešní době, jsme, já nevím, čtvrtá, pátá knihovna, co se týče rozsahu v republice z digitalizovaných stran, ale patříme zároveň mezi 4 knihovny v republice po Národní knihovně v Praze, Moravské zemské knihovně v Brně, mezi knihovny, které zpřístupňují ten obsah pomocí projektu DNNT, díla nedostupná na trhu, což znamená, že se až k 90% celé naší digitální knihovny dostanou registrovaní čtenáři zdarma. Zdarma a zase vzdáleně, odkudkoliv. Tak já bych chtěla ještě doplnit, jak paní ředitelka mluvila o tom, že jsme samozřejmě pro všechny otevření všem a registraci zdarma máme pro seniory nad 65 let, tak už i delší čas máme registraci pro studenty do 20 let zdarma, protože se na ně chceme zaměřovat více. Co se týče vysokoškolských studentů, ti sem přijdou sami, ale my bychom chtěli, aby sem chodili už dříve, aby ti středoškoláci si uměli vyhledávat v informačních zdrojích, nečerpali jenom obsah na internetu a trávili zde třeba smysluplně volný čas. Takže jsme zavedli i toto a ty čísla nám stoupají. Pro studenty máme řadu služeb jako skupinu. Pro skupiny nabízíme dneska už 8 lekcí, 8 workshopů na různá témata, takže učitelé vlastně přivádějí ty studenty a není to tak, že třeba ty lekce jsou vhodné pro třeba vyučování českého jazyku a literatury jenom, ale i třeba máme lekci vztahující se k dějepisu, k historii, třeba o první světové válce, o osobnosti Tomáše Garrigua Masaryka. Zajímavé je, že třeba jedním tématem k té první světové válce jsou lékařské objevy a tam jsme i probírali třeba španělskou chřipku a to bylo i v době potom v covidu, takže ta témata jsou stále aktuální. Snažíme se, aby se to vždycky stahovalo i k těm studentům, k jejich životu, takovou tu každodennost přibližujeme. Důležité je také mediální vzdělávání, do kterého jsme se zapojili. Máme třeba 3 workshopy týkající se mediálního vzdělávání. Tam spolupracujeme s dalšími knihovnami, protože nejenom pro naši knihovnu to je důležité téma, ale i pro všechny knihovny v České republice. Takže nabízíme takhle to vzdělávání těm skupinám, ale zároveň nabízíme i to vzdělávání jednotlivcům, kdy se mohou přihlásit třeba na náš workshop jak na seminární závěrečnou práci, a to je nejenom pro vysokoškolské studenty, ale právě i pro středoškolské studenty, kteří toho hodně využívají, když píšou třeba středoškolské odborné práce nebo maturitní práce. Samozřejmě nabízíme řadu akcí pro veřejnost, různé přednášky, literární třeba povídání nebo cestopisné zaměření těch různých setkání, které jsou hodně navštěvované širokou veřejností. Také tady děláme třeba setkání ke knižním čtvrtkům, velkým knižním čtvrtkům, protože přichází sem spisovatelé. Probíhá u nás celá řada výstav, jak v galerii u Přívozu, která je součástí knihovny, tak i po budově, po vlastní budově, kdy máme v tom druhém nadzemní podlaží takzvanou galerii Automat, které jsem mluvila, a potom ještě ve čtvrtém podlaží využíváme někdy galerii Dokola. Spolupracujeme asi nejvíce s Univerzitou Hradec Králové. Tam bych zmínila asi nejvýznamnější akci, která tady vždycky probíhá každý rok, a to je Noc vědců, což už je dneska v podstatě celostátní globální záležitost. Tam se zapojeme hodně. Další spolupráce
už dlouholetá a významná je s Muzeem východních Čech. Tam už jsem zmiňovala, že tam s nimi spolupracujeme v rámci těch dopoledních setkávání pro seniory. Tyhle akce probíhají nejen u nás v knihovně, ale právě přímo v muzeu, kdy muzeu pro ty návštěvníky chystá i přednášky a prohlídky. Dále spolupracujeme i třeba s divadlem Drak. Klicperovo divadlo nám občas na naše akce dá nějaké lístky, nebo prostě snažíme se v rámci vůbec toho kraje a v rámci i příspěvkové kraje spolupracovat. Významná spolupráce, málem bych zapomněla, je s Hvězdárnou v Úpici, kdy zrovna i teď na chystané Noci vědců bude mít přednášku pan ředitel Marcel Bělík. Hvězdárna v Úpici se účastnila i toho našeho prvního dne 2. září, kdy jsme začali naše oslavy výročí, tak tady měli pozorování slunce, takže tady myslím, že už jsme jako poměrně daleko v té spolupráci. Spolupracujeme se středními školami, protože ty jsou pro nás velmi důležité. Když kolegyně zmínila ty lekce informačního vzdělávání, tak my je směřujeme opravdu co nejvíce na ty střední školy. Jsou i pro druhý stupeň základek. My děláme exkurze i pro mateřské školy. Jo? My se snažíme, když kdokoliv k nám chce jít, tak my určitě ho rádi uvidíme. Děláme speciální exkurze, to jsme k tomu výročí dělali taky exkurzi Cesta knihy. Tu teď taky plánujeme ještě na podzim znovu, kde se návštěvníci dozví o tom, jak vůbec se knihy do knihovny dostanou, jak se zpracovat, co všechno to obnáší, než se dostanou až k vám jako ke čtenáři, exkurzi do zázemí knihovny, takže tam se návštěvníci dostali až do podzemí. Zmiňovala jste spolupráci s Univerzitou Hradec Králové, ale spolupracujete i s dalšími univerzitami v Hradci Králové, jako je farmaceutická nebo lékařská fakulta? Spolupracujeme možná spíš na úrovni pak, co se týče třeba i akvizice dokumentů, aby jsme nekupovali stejné dokumenty, obzvláště zahraniční, nebo samozřejmě si všímáme, jaké elektronické zdroje svým studentům nabízejí oni opět, aby jsme nekupovali ty samé. S lékařskou knihovnou spolupracujeme ještě i víc, protože tam chodíme vlastně i na exkurze se studenty tady střední průmyslové školy Hradební, nevím, jak se jmenují přesně, takže ta spolupráce funguje, ale spíš v téhle rovině, že my víme o nich, oni vědí o nás a navzájem si ty služby můžeme doporučovat a i si teda, dejme tomu, posílat čtenáře. Stejně tak je to s univerzitní knihovnou tady Univerzity Hradec Králové, protože přece jenom jako my máme těch zdrojů opravdu významně víc, takže jejich studenti jsou často našimi čtenáři. Ještě by bylo podle mě důležité zmínit to, že jako krajská knihovna již zřizuje Královéhradecký kraj. Máme takzvanou metodickou funkci vůči ostatním knihovnám v Královéhradeckém kraji, kterých je kolem 400, z toho 50 je profesionálních, ostatní jsou takové ty malé knihovny, kde je otevřeno třeba jednou, dvakrát týdně pár hodin. Ta metodická funkce vlastně spočívá v tom, že měli bychom s nimi sdílet informace, pomáhat jim, případně poradit, jak vyřazovat fond, jak nakupovat, ale hlavně pro ně zajišťujeme i vzdělávání. Jo, vlastně na úrovni krajské knihovny probíhají vzdělávací aktivity pro knihovníky z celého kraje. V podstatě ta funkce spočívá v tom, že jsme tady od toho, aby se měli na koho obrátit, měli bychom být schopni jim poradit, pokud jsou nějaké novinky, tak jim je zprostředkovat a co děláme hlavně, že pro ně připravujeme vzdělávání. Například, pokud to můžu zmínit, tak teď je úplná novinka, kdy kolegyně z oddělení služeb knihovnám, které se tomuto věnuje, připravují e-learningový kurz pro obecní knihovníky. Takže to si myslím, že je taky velmi důležitá funkce, kterou ta knihovna plní. Je vidět, že knihovna se v moderní dnešní době naprosto proměnila. Zdaleka to není jen o půjčování knížek. Jaké jsou vaše vize do alespoň té nejbližší budoucnosti a také třeba, jak hodláte spolupracovat s umělou inteligencí?
Tak pro mě základní vize vždycky té knihovny byla ta otevřenost, a to už jsme řekli. Další věc, která si myslím, že je důležitá, na které taky už pracujeme, ale můžeme se vždycky posunout dál, je to nabízet ty služby v tom nejširším spektru. Jo? O těch tradičních, já si stále myslím, že ty tradiční služby smysl mají, to půjčování. Já nechci zlehčovat to, že nejsme jenom půjčovnami knih, to je pravda, ale půjčujeme a jsme jako na to hrdí na jednu stranu, to si myslím, že je důležité, ale zároveň nabídnout i ty služby těm, co přímo to půjčování zájem nemají, anebo jim ty tradiční služby z nějakého důvodu nevyhovují, nevyhovuje jim naše otevírací doba. Takže ano, půjčujeme konkrétně fyzicky v knihovně, ale pak bychom měli nabídnout služby ve stylu 24/7, to znamená kdykoliv, to dneska už plníme, kdy máme výdejní boxy a půjčujeme knihy bez ohledu na otevírací dobu knihovny, stejně tak se dá vracet. Čtenáři si mohou objednávat kdykoliv, že to zase už jsou online služby, kdykoliv bez ohledu na tu otevírací dobu a přítomnost personálu, mohou si prodlužovat výpůjčky, mohou si prodloužit registraci. Jenom jako co si myslím, je důležité, aby jsme nějakou skupinu neopominuli na úkor té druhé, takže chceme se věnovat těm tradičním službám, ale i těm samoobslužným v režimu 24/7 a zároveň online službám, které nabízíme už dnes. Kolegyně zmínila, že třeba děláme individuální konzultace a my je dneska ale děláme nejen fyzicky, když přijete do knihovny, ale jsme schopni je udělat i vzdáleně, prostřednictvím třeba Teamsu nebo Zoomu. Jo, není to pro nás problém. Stejně tak dokonce i některé ty lekce, co kolegyně zmiňovala pro střední školy, se i v době covidu nebo i krátce po něm udělali taky online. Já bych ještě navázala, jak jsme mluvili o čtení těch tištěných knih. Si myslím, že je důležité jako ta kombinace toho. Prostě nabízet ty služby, ty klasické. Důležité je, že lidi prostě čtou ty tištěné knihy, protože i ti neurovědci, je to prostě z toho vyplývá z těch poznatků, že se nám to jinak jako zapisuje a jinak si to pamatujeme. Takže my třeba i v těch lekcích studenty vlastně kombinujeme to vždycky, že pracují s těmi zdroji tištěnými, ale zase naopak se nebráníme těm moderním technologiím a ty elektronické zdroje, a to si myslím, že je i výzva do budoucna, že i my jako knihovníci se v tomto musíme jako vzdělávat, jak jste mluvil o té umělé inteligenci, tak je to potřeba tam určitě zapracovat, ať už do nějakých těch lekcí nebo i do té naší práce, ale i když budeme nabízet nebo využívat ty moderní technologie třeba na vracení, půjčování dokumentu, protože tento trend je, tak je důležité, že budeme nabízet ty klasické služby, že budeme s těmi našimi návštěvníky hovořit a že to je ta kombinace obojího. Často dnes slyšíme, že lidé, nebo spíše děti, nečtou. Jaká je vaše zkušenost v tom trendu pokles nebo navýšení čtenářů? Co se týče jako dětských čtenářů, to asi nejsem ta správná osoba, protože naše služby mohou využívat občané starší 15 let. Nicméně jako máme dětskou literaturu, děti sem chodí, ale v doprovodu těch rodičů, takže tohle asi tak nemůžu říct. Co se týká ale obecně jakoby výpůjček nebo i návštěv, tak si myslím, že ten trend je takový různě proměnlivý. Největší návštěvnost tady budovy samozřejmě byla v těch letech pár let do 5 let po otevření, takže do roku 2012 nám ta návštěvnost stoupala, pak to trošičku klesalo. Paradoxně v roce 2019 byl první zase nárůst a přišel covid, takže tam jsme všechny knihovny šly poměrně velmi dolů, tak zcela z logického důvodu, takže to si nebudu asi stěžovat. A teď to jde pomalu nahoru. Co se týká těch výpůjček, tak ono je to těžko porovnatelné, protože ty fyzické výpůjčky samozřejmě klesají, ale ne zas úplně významně, ale narůstají ty elektronické. Jo? My třeba jako jedna z prvních knihoven v republice jsme měli úplně celou v úplnosti databázi Bookport, kde máte dneska nejen odbornou literaturu, ale i beletrii, to je možná nějaké důležité, my jsme ta studijní a vědecká knihovna, půjčujeme i beletrii, jo, běžně. A tam nám ten nárůst těch výpůjček, takzvaných, protože to jsou stažené dokumenty, stoupnou významně. Tam za rok se tímto způsobem čtenáři přečtou třeba 30 000 titulů, což si myslím, že je jako úctyhodné číslo. Takže nechci úplně jako porovnávat, úplně to neumím. Dneska my i návštěvnost sledujeme jak fyzickou, tak potom tu vzdálenou, tu elektronickou, a tam je to velký rozdíl, že fyzická je kolem 150 000 lidí, kteří projdou za rok našimi branami, ale celkově je to 650 000. Jo, to jsou ti, co se podívají na náš katalog, něco v něm vyhledají a podobně. Tak já bych v závěru našeho pořadu chtěl nejen vám oběma, ale celé knihovně popřát, abyste i dále drželi krok s dobou, tak jak to děláte, aby vaši čtenáři nebo nejen čtenáři byli s vámi spokojeni. Děkuji. Končí náš pořad Radio Report, který jsme věnovali studijní a vědecké knihovně v Hradci Králové a jejímu výročí.
Pořadem vás provázel Martin Weisbauer a knihovnu i její aktivity nám přiblížili ředitelka Daniela Rydlová a vedoucí odbor služeb Michaela Hašková.